Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Dneska to bude zase nějaká rychlovka, tak doufám, že to zvládnu nějak rychle a že vám moc nebudu brát času. Jenom bych vás chtěl upozornit, že jestli máte nejnovější update, což já vím, že vám to říkám brzo, jo, ale jestli máte nejnovější update, ten, co vyšel asi 14 dní zpátky, no prostě Community Edition 5, jakože Traincraft, že jo, Community Edition 5, tak bych vás chtěl upozornit na jednu takovou věc. Jestli se načítáte starší světy, tak jo. Dejte si pozor na výhybky. Doporučuju vám, nevím, no, prostě ty výhybky replacenout dřív, než se z toho stane nějaký problém. Jenom vás takhle jako upozorňuju, protože třeba já mám ve světě, když se podíváme statistics, tady to asi nebude, co, protože to je vlastně z módu, To tady asi nebude, dámy a pánové. No každopádně, hele. Já mám ve světě strašně moc výhybek, jo. A dejme tomu, že prostě je problém, že když těch výhybek máte moc, takže to pak budete muset replacenout. Takže, jestli vy máte nějaký svět, kde máte hodně výhybek, tak přeju hodně štěstí, ať si to v pohodě replacenete. Nebo takhle, zkoušel jsem jakoby to nějak opravit. Já sám, jakože jestli by mi to nějak nešlo, abych vám to když tak nějak poradil a bohužel, tak vás tak na to jenom upozorňuji. Já vím, že toto video je v podstatě o ničem, že většina z vás už to stejně ví, když ten update je 14 dní venku, ale tak co už, jo, hele. Vlastně, jak poznáte ty výhybky, že jsou vadný, tak že když se na ně namíříte, takže ten hitbox mají vlastně takovej, jakože výš než normálně a ty normální ho mají úplně na zemi. Ono v podstatě to jde jako docela jednoduše poznat po toho hitboxu, jo, ale pokud si nejste jistí, tak samozřejmě, jo, doporučuji ty výhybky replacenout. Každopádně, ty výhybky normálně fungujou, jakože fungujou tak, jak jste je předtím otočili, ale když je takhle, jakoby přetočíte na další směr, tak vám to bohužel, ta výhybka, jakoby vypadne a nebude to prostě fungovat, jo? Takže tak, to je všecko, každopádně, já bych vám chtěl popřát ještě jednou hezký prázdniny, doufám, že se máte dobře. Nebojte se, na Traincrafty mapce docela dost i makám. No a jo, to je všecko. Tak já doufám, že se vám toto video líbilo. Zase ještě jednou říkám, prostě taková rychlovka, takový menší info pro ty, co by to... pro ty, co by to nevěděli. A jestli jste to už věděli, tak mi napište do komentářů, jo. Napište mi do komentářů třeba řízek, jo, protože řízky jsou, sice je to vánoční jídlo, nebo jako někteří to jedí jenom po Vánocích a je to jako dobrý jídlo. Sice prostě napište řízek, to je všecko. Každopádně já už vás nebudu zdržovat. Doufám, že se vám toto video líbilo. No a jo, uvidíme se zase v nějaké dalšího videa. Někdy, no, nevím, kdy přesně toto video vychází, takže nevím. Každopádně mějte se krásně, skládejte básně a jo, to je všecko, už nebudu vás zdržovat. Tak čau čau!